Ostudná porážka první kruciáty proti husitům vedla v říši k ostré kritice krále Zikmunda Lucemburského. Nejhlasitěji projevovali nespokojenost především porinčtí kurfiřti. Z jejichž iniciativy byla proti kacířským Čechám vyhlášena v Norimberku koncem května 1421 druhá křížová výprava. Výpravě požehnal kardinál Branda Castiglioni. Její začátek byl stanoven na 23. srpna. Křižácká armáda, jíž velel falckrabě Ludvík III., překročila hranice Českého království kolem 28. srpna a shromáždila se v Chebu. Jedna část jejich vojsk pak postupovala přes Kinžvart a Žlutice k Mašťovu, který se jim vzdal. Druhý proud se za účasti arcibiskupů z Kolína a Trevíru vydal podél toku Ohře. Dobil Loket a poté se oba proudy spojily u Kadaně. Po jejím obsazení táhli na Chomutov, jehož husitská posádka se stáhla do Žatce. Ke křižáckému tažení se připojili i oddíly Míšeňských, Sasů a Braniborů. Při svém postupu křižáci nelítostně drancovali a pustošili území, jímž procházeli. Mnoho lidí proto opouštělo domovy a hledalo útočiště v pevných místech. Jedním z takových byl dobře opevněný Žatec, jehož obyvatelům se navíc podařilo včas sklidit úrodu a zajistit si tak dobré zásobování. Počty uprchlíků ukrývajících se v Žatci několikanásobně převýšily počet běžných obyvatel města. To přispělo samozřejmě i se staženými posádkami z opuštěných míst k podstatně většímu počtu obránců. Tím se nám dostává i vysvětlení, proč v Žatci mohla být hájena i předměstí, byť nepříliš pevně opevněná. Opevněním, pravděpodobně nejspíše dřevěným, s nepříliš hlubokým příkopem, bylo chráněno jižní pražské předměstí. Další, i když nezaznamenané opevnění, se předpokládá při Ohři, v poloze Bačina. Křižáci dorazili k Žatci někdy kolem 10. září 1421. Dnes určitě zaútočí. Odveďte ženy a děti do bezpečí. Nikam nepůjdeme, budeme bojovat s vámi. Počet křižáckých vojsk, útočících na Žatec,
se odhaduje mezi 20 až maximálně 30 tisíci mužů, zatímco obránců města bylo pravděpodobně kolem 6 tisíc bojovníků, z toho 400 jezdců. Těch je 100 tisíce. Odvahu, bratři a sestry, náš je taky pěkných pár tisíc. Máme hrubé pušky a vysoké hradby. Ubráníme se. Žižka nám přijde na pomoc. My se nebojíme, my se nikdy nevzdáme. Nebojí se nás. Hradby jsou příliš vysoké. Ale předměstí... Předměstí má jen dřevěné opevnění. Zkusíme to znovu. Teď, ať si vojsko odpočine. Vyležíme je. Vypálíme to kacířské hnízdo. Křižácké vojsko se pokusilo dobře opevněný žatec dobít. Útočníci podnikli celkem 6 útoků a 6krát byli žateckými obránci odraženi. Nepodařilo se jim proniknout ani do předměstí. A nepomohla jim ani velká puška, o které píší kronikáři. Okolní krajina, zpustošená příchodem křižáků, byla navíc brzy vyjedena a v táboře křižáků nastaly problémy se zásobováním. Zavládly spory, nespokojenost, ochabla disciplína. Navzdory tomu chtěl Ludvík III. Žatec dobít za každou cenu. Nařizuji vám to hnízdo kacířů oblehnout a vyležet! Jo! Husité z centrální části Čech se vydali obleženému žatci na pomoc, ale dávali si na čas. Prodlévali uslaného. Přesto se v křižáckém ležení rozšířily zprávy, že neporazitelný Žižka se už blíží. Tyto zvěsti měly na morálku obléhatelů devastující vliv. Útočí na nás. Žižka je tady. Psal se 2. říjen, léta páně 1421. V křižáckém táboře vzplál požár. Kronikář Vavřinec z Březové píše o tajemném modrém sloupu, od kterého chytly stany. Obléhatele zachvátila panika. Když to viděli žatečtí, vyrazili z hradeb, prchající křižáky pronásledovali a mnoho jich zajali. Žatec slavil velké vítězství. Vítězství husitů u Žatce svým významem přesáhlo regionální úroveň a mělo příznivé důsledky pro celé husitské Čechy. Jak napsal historik Jindřich Tomas, obrana Žatce v roce 1421 je nejslavnější a nejvýznamnější válečnou akcí žateckých bojovníků v celé době husitských válek a husitského hnutí. Žižka pak definitivně porazil tuto křížovou výpravu u německého brodu.
Oh!